V dnešním videu si uděláme unboxing tady těchto nových navijáků. No nic, já to dál nebudu zdržovat, ale můžeme jít zrovna na to, takže si to rozbalíme, samozřejmě. Tak. Otočíme. Pojďme na to. OK. Tak, se na to podíváme. Tak. Jak můžete vidět, tak jsem si vybral Pro Logic Avengery 8000 a pojďme si udělat unboxing, ukáž. No tak toto jo. Hustý. Pěkně. A nová vymoženost, co jsem si tady všiml, je, že tu klíčku nemusíte rozšrubovávat, jak to bývalo většinu tady, nebo aspoň já jsem to tak měl. Když to chcete složit, tak normálně tady máte na to taky cvoček, který když zmáčknete, ohnete a jdete. To je fakt mega lifehack. OK.